Seniori a především seniorky v domově důchodců v Českém Dubu předčasně oslavili Den matek. Vystoupení dětského souboru pro ně zorganizovala nadace Syner, která dlouhodobě s domovem důchodců spolupracuje. Naše nadace spolupracuje se zdejším domovem důchodců již 13 let a pevně doufáme, že ta spolupráce bude i nadále trvat. Navštěvujeme zdejší seniory a seniorky třikrát do roka, pořádáme vánoční besídky, tradiční Velikonoce a samozřejmě klasický svátek matek, protože se domníváme, že tento svátek si zaslouží oslavit každá žena. Děti si pro seniory připravili několik písniček, taneční vystoupení a dokonce i krátkou gymnastickou exhibici. Vytržení ze stereotypního života v domově přivítali seniori s radostí. Strašně moc se těší a někteří dokonce tvrdí, že to vystoupení dětí mají radši, než kdyby tady vystupoval pan Karel Gott. Tak ze zkušeností se seniory víme, že oni velice rádi vidí vystoupení malých dětí a je to pro ně daleko přínosnější než třeba nějaké komorní vystoupení na hudební nástroje, protože ty děti rozdávají radost a mají takový upřímný projev. No a my samozřejmě víme, že každému tomu přání patří i dárky, ať už v podobě kosmetických balíčků, balíčku s pochutinkama, občerstvení a v tom dnešním případě kytička. Na závěr celé akce dostaly ženy květiny a drobné dárečky a samozřejmě se nezapomnělo ani na muže, kteří byli taktéž obdarováni. Je důležité, aby seniori v domovech věděli, že se na ně nezapomnělo a že stále existují lidé, kteří na ně myslí. Josef Slavý, Genus Plus.